policie v České republice. Jak ten Polda pracuje? Dobře. No tak ten má napilno. Budapest, ten karambolosták. Let me... Bocsánat. Sorry, an error. We are from Hungary. Ten ani anglicky neumí. Přibližně o hodinu. V novém městě hoří budova. Přepíná... Prčic, co teď udělám? Motorka zvalená. Jak se to asi mohlo stát? Ten ještě zapnul dveře, vypnul počítač a podobně. Už jdu. On! Narazil do kamery, to je debil tohleto. Hele, za to, jak jste mi teď řekli, můžu vás zatknout. Ty vole, to je tak šikovnej policajt tohleto. To je tak šikovnej policajt. Tohleto ještě svět neviděl tohleto. Já se s tebou srát nebudu, já mám teď práci. No tady nehoří nic, tady jsou jen budovy. Co to má jako znamenat? A ty mě už přestaň sledovat. Ej, kamera. Počkat, já jsem ho zabil? Ne. Počkat. Se dvihne tu kameru. Kde je ta kamera? Oprčic, nic s ní nevidno. Zajímavý. Policajta po tomhle incidentu vyhodili z práce a ten se kvůli láske k téhle práci zabil. Budova je takováto. Počkat, baterie. Takováto. Dveře se otevíraly asi takhle. Takhle jsem je otevřel. Měl jsem tady nisku. A zavřel takhle. Ze shora.